To znamená, pak zavírá oči a místo toho, aby se fakt dobře vyspal, tak mu tam hraje, ty to víš, že prohraješ, ty to víš, jo, tak... Dan Landa, hudebník, úspěšný autor a hlavně i bojovník, fanoušci bojových sportů. Dane, tě určitě nejvíc zaznamenali v projektu Peklo s Landou, to se psal rok 2007. Co tě vůbec k tomu projektu přivedlo a čekal jsi, že bude mít takový úspěch? V úspěch jsme doufali, v úspěch jsme určitě věřili. K tomu mě dovedlo, jednak jsme chtěli naplnit tělocvičny, což se nějakým způsobem povedlo, a jednak jsme chtěli maličko zpropagovat Muay Thai, thajský box a vlastně celou tu naší školu i vůbec ten sport představit lidem, ukázat, že to může dělat každý člověk a vlastně natáhnout i základnu, prostě rozsportovat trošku ty, kdo na to budou koukat. Já myslím, že to povedlo, protože určitě návštěvnosti v tělocvičnách jako stouply, fakt. Dane, co ty a bojový sporty před Peklem s Landou? Ty jsi začínal s Petrem Macháčkem? Já jsem začínal nějakým jako pseudo karate, nějakýma náborama takovýma, ale karatista vlastně jsem se nikdy nestal. Až pak vlastně jsem začal boxovat klasický box na Klárově. A tam jsem viděl právě, jak tam se tenkrát přiřítil Petr Macháček se svýma borcema, to byl ještě Adam Vrána, Vicky Petrlík, to prostě byly mladěsové, který tam přišli s thaiboxem a my jsme na to zírali, si pamatuju, říkám, ty vole, co je tohleto? Jak se kopou ty chlapci, tak tohle já dělat nikdy nebudu. No a samozřejmě za pár týdnů si to člověk vyzkoušel a vlastně z klasického boxu jsem přešel k Petrovi Macháčkovi vlastně v začátcích dost na thajský box a to mě chytlo jako taková celoživotní láska, protože pro mě to je, já samozřejmě nejsem profesionální zápasník, ale pro mě to je doslova do písmene mentální i fyzická údržba toho mýho těla. Tak mě to jako přidržuje u mužství trochu. S Petrem jste přátelé, přerostlo vaše přátelství do něčeho jiného? Děláte nějaký společný projekty? A je to moje láska. Petr Macháček už ani není můj přítel, ale můj miláček. Prostě ať si kdo chce, co chce, říká. Je to jeden z nejlepších trenérů u nás. Je to člověk, který to s lidma fakt umí ve smyslu jejich rozvoje. A vlastně s ním jsme... Vlastně i on je jeden maličký důvod pro projekt Jitto tenkrát. S ním jsme začali vymýšlet, protože u bojového sportu taky se nádherně projevuje slabost psychiky. Mm-hmm. To znamená, my jsme začali vymýšlet, jak pracovat s psychikou, aby to bylo co nejlepší, aby ta fyzická a psychická složka byly co nejvyrovnanější. Jo, protože to většinou hapruje. Ty závodníci jsou připravení dneska výborně fyzicky, technicky, opravdu to je jako vidět, ta úroveň je úplně jinde než před lety, mm-hmm. ale často ta psychika jako hraje svoji velkou roli, takže jsme se na to začali specializovat, vymysleli jsme vlastně systém speciální, mm-hmm. takový obrazový, který je hodně podobný tomu, co používali válečníci kdysi dávno, když se ještě jako štípali sekerama. Takže on je jako jednou z hlavních postav, vlastně proč já jsem mohl přijít na svůj unikátní systém. Ty jsi už mimo kameru nějakým způsobem naznačoval, že vlastně projekt Jitto byl projekt, který měl udělat osvětu mentálnímu coachingu. Tak projekt Jitto mediálně nebyl úplně povedený, pravda, na druhou stranu to, co jsem já od něj čekal, tak to mi přines. To znamená, došlo k obrovské transformaci, já jsem se osobně posunul někam úplně jinam v rámci dovedností a zkušenosti v extrému a to říkám, to jsou světelné míle jinam. Pak mi to jako velmi pomohlo obrousit ego, protože právě když se ti nedaří, mm-hmm. tak tam je nutný pracovat s tím egem dobře a prostě jít dál, i když tadyhle to neklaplo, tohle neklaplo, všichni se ti smějou, nevadí, musíš jako skres, takže to naopak taky bylo super. No a vlastně dneska mám příběh, který vyprávím
nebo respektive na kterým odvíjím celé to svoje vyučování mentální přípravy. Takže kdybych neměl žito příběh, to znamená, jak jsem se vrhnul s kohoutem do vod nevím kam, tak bych vlastně nemohl dneska přednášet na firmách o tom, co je mentální trénink. Mně se na tobě líbila jedna věc, kterou jsi říkal, a ty jsi znázorňoval, že vlastně tvoji, nebo lidi, kteří tě znají, se dělí do dvou skupin. Jedni jsou fanoušci a druhý jsou ty, co tě berou jako celebritu. Chceš to nějak přiblížit? Mluví o tobě hodně lidí a vlastně jsou to dvě, jakoby takový to nejzákladnější členění bych rozdělil na lidi, kteří mají rádi moji tvorbu, kteří mě mají rádi jako umělce, to znamená, tu tvorbu znají v kontinuitě, znají desky, znají muzikály, znají knížky a pro ně nebyl problém si žito samozřejmě někam zasadit a velmi dobře se s tím vyrovnat. Jak je vidět, zůstali věrni, protože haly, jsem měl dvě tour velký od toho a ty haly byly vyprodaný, takže to z těch fanoušků tady máme fakt hodně. A druhá skupina, to jsou lidi, kteří tě zaznamenávají, protože jsi celebrita, ty tě zaznamenávají jako v rádiu, občas tě vidějí v televizi, znají nějaké tvoje písně, ale nejsou to konzumenti tvojí tvorby přímo, celkový. To znamená, ty ti ani nemůžou rozumět, tam to ani nevysvětlíš. A vlastně jsou ti i jedno, protože ty na ně to není tvoje cílová skupina. Jo? A nejhlasitější jsou tyhle, ty druhý. Jo? Mm-hmm. To znamená, ty, který vlastně něco říká a ty mu řekneš, čestě knížku, abo ne, no tak co se tady bavíme, o čem se tady bavíme. Mm-hmm. Jo, vy tady vytrhnete z kontextu uměleckého života jedné osobnosti mm-hmm. nějaký tadyhle bramínek a na něm se tady chcete točit. Mm-hmm. Nejdřív se přečtěte knížky, nejdřív se na to podívejte jako na celek mm-hmm. a pak to vůbec se mnou přijďte konzultovat. Mm-hmm. To znamená takový ty, jak říkám, vytrhávači z kontextu. A tady jste udělal, říkám, vůbec jako nic. Mm-hmm. Tyhle lidi neživí za A. A za B, nic o tom nevědí. Jo. A druhá věc je, proč já bych měl vysvětlovat každému zvlášť svoje nějaké záměry. To fakt ani jako nevidím důvod, proč. Jak se ty jako mentální kouč vyrovnáváš s tím, že třeba se někdy narazíš na odpor? Protože odpor a odmítnutí je součástí asi i nějakého duchovního rozvoje. A ty určitě s tím pracuješ, protože vedeš spoustu bojovníků do boje. Jak se ty s tím vyrovnáváš a co radíš lidem, kteří chtějí tuhle tu věc překonat? Pro mě je odpor běžná věc ve chvíli, kdy vlastně člověk, obrousí své nejradikálnější ostří, tak teprve začíná ten odpor. Ve chvíli, kdy jsi jako fakt radikál, nebo kdy jsme byli fakt radikálové, anebo rváči, nebo jak to kdo chce nazvat, tak ten odpor ani nebyl. A odpor přišel až ve chvíli, kdy člověk jako zmoudřel, zestárnul trochu, narodili se mu děti a vlastně se změnil, tak teprve přišel odpor. Takže vlastně jako až trošku nezaslouženě, už nebo už ve chvíli, kdy už jako se nic nedělo, takže jsi na ně musel zvykat jako na křivdu mm-hmm. a až mentální trénink jednoho dne ti prostě otevřel hledí s tím, že jako křivda moc neexistuje, protože křivda, když máš pocit křivdy, který tě bolí, tak to samozřejmě není křivda, ale sebelítost. I když se převlíkla zrovna za křivdu, spravedlivou, abys to měl, abys nebyl tak hnusnej sám před sebou. Ale když pak to se podíváš pořádně na ten problém, co tě vlastně sere na tom, že tě někdo odmítá nebo nechce, vlastně to tě se sereš sám, jenom se lituješ sám. Takže vlastně spravedlivá křivda moc jakoby do rozhodně nepatří do pozitivních emocí, protože to je sebelítost. Mm-hmm. Pojďme zpátky k boji a k thaiboxu. V roce 2014 ty sám okusil ring. Jak to s odstupem času vnímáš? Skvělý to bylo. Jako úplně neměnil bych nic. Jako byl jsem zraněný, hodně dokonce. Bylo to fakt jako z hlediska těla to bylo náročný, z hlediska ducha to bylo úplně prostě jako ve filmu. Náplně něco skvělého prostě. Získal jsem novýho kamaráda ve Finsku. Roštípali jsme se, to první kolo byla taková jako osahávačka, jenom co vůbec ty těla naše jako dokážou, jestli nám neupadne hlavička hned. V tom věku druhý kolo už bylo jako celá štípačka a třetí kolo už jsem byl jenom byt víceméně, ale říkám, neměnil bych vůbec vlastně nic. Bylo to největší, nebo ne největší, protože
ale je nějaká jakoby linie nejkrásnějších zážitků ve svém životě, tak určitě tohle bych jako řadil do té horní linie. Takže kdo váhá, jestli si jako dát zápas, no to určitě si všichni dejte zápas, dokud jste zdraví, protože to je prostě velká zábava, nic se moc vám stát nemůže, když se něco jako člověk zlomí, tak mu to zase se sroste, takže jako jediný, co je vlastně jakoby nepříjemný, je ta strašná dřina před tím zápasem a ten zápas je fakt jako odměna, takže vzhůru do toho, jako kdybych byl mladší, tak kurva bych se štípal určitě docela rád, no. Já se v tobě bere ta touha dělat tolik adrenalinových sportů, protože ty si přece jenom jezdil rally, dělal si bojový sporty, potápěl ses. No, potápím se do dneška, jsem instruktorem vlastně i nádechový potápění, takže, ale já nemám pocit, že třeba nádechový potápění je o adrenalinu, tam právě jako žádný adrenalin vlastně by být neměl, protože čím víc si v klidu a uvolněný, tím větší výkon je pak v rámci toho sportu a myslím si, že by se to dalo takhle převést na všechny ty sporty. Já jsem vlastně taky neměl moc adrenalin v tom thai boxu. Jo. Prostě proto ty kopačky do těch rukou jsem si fakt jako, ty fakt bolely, protože prostě ten adroš... Já tam cítil radost čistou, jo. To jo, ale ono tě to pak jako bolí. Jo. A v závodech taky nemám adrenalin, to by do toho neles, prostě já ten adrenalin vlastně jako rád nemám ani. No, tak nevím, kde se to bere. Baví mě, neuvěřitelně mě baví zkoušet, co s tím autem jako jde ještě všechno dělat, jo? Nebo s motorkou, nebo prostě s tělem. To je jako prozkoumávat vlastně mysl, prozkoumávat tělo. Navíc ono jako zaplavat si na nádech prostě 20 metrů do hloubky a pak se proplavat vrakem a pak vyplavat, jako to je prostě, to je orgasmus takový mentální. Mm-hmm. Určitě vnímáš MMA scénu, ale i světovou. Kdo se ti na MMA scéně líbí a co se ti třeba na ní nelíbí? No, mně se tak moc nelíbí ty treštolky. Mm-hmm. Proto bych samozřejmě v rámci chování sportovce a bojovníka vyzdvih Denisku, jo, a Jirku Procházku. Protože to je prostě takový jako hezký člověk, jo, řekl bych. A takový to jako chápu vrčení těch... Já to celý chápu. Je to show. Jo? Jenom prostě ty sportovci jsou trošku vzory. A ono čím vlastně se chová jako debilnější i v rámci propagace toho sportu, tak oni pak tím debilnější se chovají i ty diváci. Je to takový jako... Já jsem prostě příznivcem rytířství, ostatně mám to i na tričku. Myslím, že to je taková výmluvný obrázkový příběh. Prostě rytířství, vzájemný respekt, úcta. A to divadlo je prostě pro mě takový už jako zbytečný. Já jsem slyšel Petra Ondruše vlastně mluvit o zápase s Vémolou, že Vémola se mu snaží dostat permuníky do hlavy. No, Carlos to dělá velmi dobře tohleto, jako, jo. Bylo to z tvojí hlavy tohle, nebo ta... To je potřeba, aby si, když se bavíme o permoníkách, jako, tak co to je permoník, jo? Bavíme se o myšlence. Když ti někdo furt se kouká do očí a říká, ty prohraješ, ty sám víš, že prohraješ, sám to víš, ty to víš, ty víš. Tak to je v podstatě, řekl bych, hypnoterapeutická technika, jo. Vlastně hypnotická technika, kdy tomu člověku to nemusí vrtat jako vědomě v hlavě. Ale ono mu to pak může vrtat jako v podvědomí. To znamená, pak zavírá oči a místo toho, aby se fakt dobře vyspal, tak mu tam hraje, ty to víš, že prohraješ, ty to víš. Jo? Tak to je takový permoníček přesně, to je taková myšlenka, která se prokopává k tvýmu egu a zraňuje tě tam a kazí ti výkon. Myslíš, že to Carlos Vémola dělá vědomě, nebo že už je to jeho automód? Hele, Carlos je pudový válečník, to znamená, on ten put má správný, jednak má put na obchod, na ekonomiku, on jako je velmi komplexní, takže může to být put, ale zrovna v jeho případě bych se nedivil, kdyby mu to i někdo vlastně řekl, že prostě může toho soupeře jako decimovat předem trošku mentálně. No. Co to je další plány ohledně třeba bojových sportů? Plánuješ, že by se třeba i ty ukázal v kleci? Petr Macháček neustále něco takového naznačuje, přičemž já vůbec si říkám, jestli se mu jako neplete, jestli třeba asi nezapomněl brejle, jo, a jestli opravdu výsky mluví, protože když si vzpomenu, jak jsem trénoval
na ten zápas s Rickou Immonenem vlastně 6 měsíců přes opravdu všechny možné úrazy, protože pak už byla vyprodaná hala a ty máš naštíplej nárt, naštíplej rypák, prasklou manžetu prostě ramení, teď si do toho ještě vykurvíš ten meniskus, do toho prostě tata, pak ležíš na kapačkách 2 dny před zápase, skoro se ti chce brečet, protože víš, že jsi úplně k hovnu prostě, jo, protože ty, co jsi natrénoval, neprodáš, protože nemáš čím, jo. A abych tohle jako zažíval znovu, abych prostě 5 měsíců prostě v tomhletom věku si něco naštíp, trénoval s naštípnutím a pak stál v té kleci jako naháč, který v podstatě se sice všechno pěkně naučil, ale ani s tím moc nemůže operovat, protože když upadne sem, tak mu praskne to, co má naprasklý a tak dál a tak dál, takže už to jako potom netoužím. Navíc já si nepotřebuju vlastně nic dokazovat. Mě jako baví ta štípaná, ale abych jako se fakt složitě připravoval na zápas, takhle dlouho, prostě ty vado, pro mě bojový sport je něco, jak říkám, co mě udržuje mentálně i fyzicky prostě někde, kde bych chtěl bejt, jo, ale nevím, co by se muselo stát, abych prostě fakt jako 6 měsíců, protože když trénuješ 640 na takovýhle zápas, tak trénuješ, spíš, anebo jsi u doktora. Nic jiného. Mm-hmm. 6 měsíců. Trénink, spánek, doktor. Jo? Nic jiného. Za mladá by to byly 3 měsíce, teď je to 6. Jo? A už by si znal třeba svého oponenta, se kterým bys tam chtěl jít? Ne, já vůbec nikdo. Já jsem fakt v pohodě. Karlosové molu, Karle. A ty jsi taky zmínil, že máte před sebou vyprodaný turné. Já bych, to jsem musel udělat, že Karlos vyzval zpěváka, já jsem teď jako vyzval Karlose. Doufám, že to nepřijme. Já bych to přijel. Jako titulku. Ne, a jak se, nebo co můžou čekat fanoušci od tebe na tom turné? Ale budu mít dlouhou zbraně, bude stát 50 metrů od něj, jo? To bychom si takhle, a on nebo mít žádnou zbraň. No, ještě jednou. Co můžeme čekat na tom turné? Ty jsi říkal, že bude akustický, že je vyprodaný předem všechno, tak člověk, který tam na to turné půjde, co může čekat? Člověk, který půjde na akustický turné, který je vyprodaný, tak ve Žďáru ještě není vyprodaný, pozor, ve Žďáru nad Sázovou, ještě zbývají lístky. Tak může očekávat vlastně moje písničky v akustické formě, to znamená jenom kytary, španělky, vlastně taková jakoby, no, neroková forma, ale strašně to tomu sluší, protože vyniknou ty texty, vlastně ta atmosféra, strašně to baví, jo. Mm-hmm. To jsou písničky jako Její jméno je válka, prostě tam to vyzní prostě v těch klasických nástrojích úplně nádherně. Jako není to okradený oříz, je to obraný o ten hluk a hřmot, mm-hmm, vlastně, který dělá hala a ty rockový kytary, ale jinak všechno zůstává stejný. Je to prostě, je to velmi zábavný, zábavná forma těch písniček landových, prostě trošku jinak, no. Kde se, poslední otázka, Dane, kde se v tobě bere ta síla? Když se zeptal, jako kterou myslíš teď konkrétně? Tu, kterou tě žene, ta, která tě žene kupředu. Myslíš ta životní? Máš za sebou 13 desek. A spousta těch desek je úspěšná. Máš za sebou několik muzikálů. Kolik to je přesně? Asi 4 třeba. Člověk, který dosáhne tý úspěchu, už by si mohl říct, dobrý, tak prostě už mám asi uděláno na důchod, můžu se teď odstěhovat na nějaký ostrov, tam můžu z toho klidu žít. A ty teďkom přece jenom ještě vyrážíš na turné, takže ti musí něco hnát. Hele, má otázka, co to je? Je to radost žít, je to prostě, je to, myslím si, že to je dítě ve mně, jako, nebo no, ještě, že jako mám ty dětský sny vlastně furt, jo, proto vlastně s ním o tom, jak vybudujeme velkou mezinárodní firmu na mentální trénink, jo, to je prostě sen, to mě baví, jo. Baví mě ta hudba vlastně zpátky, jak jsem se vrátil ke skládání, když jsem to měl jeden čas fakt jako plný kecky už, takže já si snažím dělat jako radost, no, snažím se o to, aby život měl smysl můj a aby mi přinášela činnost, kterou dělám radost, takže a z toho je možná ta síla pak nějaká, jako, no. Super, Dane, já ti děkuju, přeju, ať se Žďár vyprodá a třeba se dočkáme zápasu v kleci. Snad ne. Děkuji ti.